Dobrý den, vážené dámy, pánové, vážení hosté. Já si dovolím zahájit první řádné letošní zasedání zastupitelstva města. Vidím, že trošku mimořádně naplánováno a provedeno. Hlavně bude následovat pracovní setkání zastupitelů města k územnímu plánu. Poprosím přítomné, aby se zaregistrovali, už jsem si všiml, že jsou asi všichni přítomní zaregistrovaní. Omlouvám dnešního jednání pana inženýra Luďka Urbana, další nepřítomní, nevím, jestli se omlouvá někomu nebo jestli. Pan Karel přijde, paní doktorka Dubravčíková, paní Konečný. Uvidíme, nevíme. Dovolím si připomenout, že i toto jednání je nahráváno na audiovizuální program a bude vysíláno nebo umístěno na internetu, na stránkách města Olešova, tak abyste o tom věděli. Dovolím si navrhnout ověřovatele dnešního jednání, pan inženýr Tomšuk a paní Šelmerová, dobře? Děkuji. Pokud se hlásíte sami, tak budou nějakým doufám, že s tím, nebo myslím, že souhlasíte, tak prostě budeme hlasovat, kdo je pro, nebo hlasujeme. Všech 19 přítomných členů zastupitelstva je pro. Musíme určit také návrhovou komisi. Zkusíme aktivní, kteří se si to nekde orientují. Pan Liška, pan Hlobil a pan Makálek. Jo. Takže všichni vyjadřují svůj souhlas, prosím hlasujeme o těchto třech navržených. Takže 19 pro. A nyní si dovolím schválit program dnešního jednání. Je de facto jenom oficiálně jedná se o program regenerace městské památkové zóny v Olešově. Jedná se o přerušení programu minulého jednání s tím, že jsme si potřebovali vyjasnit především
se zámecké zahrady. Je tam upraveno text podle připomínek, které v tom textu byly, je to tak navrženo v této podobě, tak, aby především provozářské zahrady určovali pravidla, které potom budeme schvalovat na příští jednání. Ne, aby to neurčoval program regenerace. Tak, prosím, pan Tomšu z programu. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já mám hned tak v úvodu prostě jednu připomínku, možná pane starosto přijmout čas, a sice toto jednání zastupitelstva je avizováno jako řádné zastupitelstvo, nicméně já jsem nikde na žádné úřední desce nenašel oznámení o jeho konání. Navíc před kamery do dnešního dne stojí poutač ještě na prosincové zasedání zastupitelstva. A navíc, jak jsem zjistil, tak v podstatě vlastně nejsou tady přítomní ani ředitelky škol a ředitele škol a obchodních organizací města. A vzhledem k tomu, že máme to schválit tak zásadní dokument, jako je program regenerace městské památkové zóny, pak se ptám, jak s tím naložíme. Děkuji. Já se zeptám paní asistentky, já si myslím, že ředitelé byli pozváni, stejně jako vy, tak by pozváni šli všem. To, že nikdo nepřijde, ovlivní úplně. To, že pozvánka sledování nebyla na billboardu před kinem, je ztrátka. Děkuji za to. Nicméně, to podstatné světlo. Oznámení nebo pozvánka na dnešní konání nikde nevisí na žádné úřední desce, ani na elektronické, ani na nástěnce před budovou nebo na tabuli městského úřadu. Takže občané vlastně o tomto jednání nijak nebyli informováni. Pardon, jen to doplním, což je zcela pochopitelně v rozporu jednak se zákonem o obcích a také s jednacím řádem, který jsme vlastně loni schvalovali. Dobře, pane tajemníku. Můžeme to zaprověřit, já nevím, to úřední desku, nevím. Skutečně ani v sobotu, ani včera to tam nebylo, nicméně prověřte to. A pak jde o to, my rozhodně nechceme v žádném případě jako prostě blokovat schválení tohoto programu regenerace městské památkové zóny. Nicméně my v tomto případě, aspoň podle mého soudu, prostě nejsme oprávnění to schválit. Proč toto jednání není řádné. Tak nám dokážeme, to musíme prověřit, řádně zvoláno bylo, jestli nebyla pozvánka, můžete zde samozřejmě chýba. Prosím, pán Korenářů. Možná bychom to možná tak, že by vás na starosto přestávku, zjistíte třeba, jak bych se mohl odpovědět na to a myslím, že za 15 minut se to může všechno zjistit a podle toho se nahrává. Dobře, tak já si dovolím přerušit to jednání na 10 minut. Dobře, děkuji.
pana inženýra Tomšu. Je to skutečně tak, na úřední desce pozvánka nebyla vyvěšena, je to chyba aparátu městského úřadu, tu věc budeme řešit důsledně. Přesto to prověřovaly další věci, informace proběhla hlášení místního rozhlasu 6. 7. ledna, takže tam to zveřejněno bylo, takže nějakým způsobem pozvánka zveřejněna byla. Dívali jsme se na další věci související s zákonem o obcí, posvolávání zastupitelstva. Poprosím pana ministra Jiřího Mikolenku, aby věc okomentoval. Prosím vás, zákon o obcích komentář hovoří, že samotná skutečnost, kdyby informace nebyla zveřejněna způsobem předpokládaným v paragrafu 93 odstavec 1, to znamená na úřední desce 7 dnů dopředu, nemá za následek nezákonnost usnesení přijatých na zasedání zastupitelstva, pokud by občané obce měli reálnou možnost dozvědět se o připravovaném zasedání zastupitelstva jiným způsobem. Mám tedy za to, že pokud, jak se dohledalo v archivu, to bylo to 6. a 7. zveřejněné v tom obecním rozhlase, že můžeme jednat. To se bývá to nahlášení toho rozhlasu vyvěšeno na stránkách města. Tak, prosím. Pán inženýr Tomšu. Jako nicméně, podle mého soudu, pokud se podívám do jednacího řádu zastupitelstva, tak je tam striktně uvedeno, že musí být uvedeno, zveřejněno na úřední desce. Znovu podotýkám, já bych byl poslední, který bych chtěl bránit dotacím, které by město mělo získat. Nicméně, pokud se o tom bude hlasovat, tak náš zastupitelský klub nebude hlasovat. Dobře, děkuji. Tak prosím dál, máte někdo ještě něco v programu? Ne. Tak dovolím si hlasovat o tom, zda bude pokračovat v jednání a schválíme program dnešního jednání, které bylo navrženo. Prosím, hlasujeme. Hlasovalo 20 zastupitelů, se zúčastnilo hlasování 4 nehlasovali, zdrželi se 2, 14 hlasovalo pro. Takže program byl schválen, uvedu zmíněný bod. Program regenerace městské památkové zóny a podpory památky v Holešově vychází z minulých programů, které byly schvalovány a připravovány v minulých letech již od roku 2000 a pokračují dále. Nyní se jedná o schválení dokumentů v upravené formě tak, abychom mohli pokračovat dál v obnově památek a řešení jejich údržby v dalším období, to znamená roku 2016 až 2020. Máte zde dost podrobný komentář k uvedenému programu, samozřejmě předložen i program regenerace městské památkové zóny. Upozorňuji, že dokument vychází již z zmíněných několika programů, které jsou schvalovány průběžně po 3 letech. Jsou doplněny nové poznatky, především v oblasti muzea Holešovského. Jsou zde zaznamenány opravy památek, které probíhaly v minulých letech a jsou aktuálně naplněny do tohoto programu. Program vyjadřuje i částečně další směr, jak by se město mělo v této oblasti pohybovat, které památky by mělo opravit a jakým způsobem je i upravovat a využívat. Připomínám, že neříká podrobnější využívání památek tak, aby striktně zakazoval nebo nařizoval, co zde má být, různé regulativy na užívání dalších památek, v případě si můžeme tvořit. To je tak jenom na úvod tohoto programu, prosím tedy na diskuzi. Koho nevidím?
mě zajímá, tak je skutečnost, na základě čeho byla stanovena městská památková zóna, respektive její hranice. Ať jsem konkrétní, zajímá mě, proč do této městské památkové zóny jsou zahrnuty Smetanovy sady, ale to je jednou z částí, a přitom tam není zahrnuta budova první a druhé základní školy, například. A zase naopak, proč tam není do této městské památkové zóny zahrnuta lokalita Hlajka? Tak Holešovská městská památková zóna vznikla tuším v roce 1992, tak nějak byla v roce 90 byla určena a stanovena ministerstvem kultury. Od té doby se nějakým způsobem vyvíjela obnova památek, program regenerace musel začal startovat někdy v roce 2000 a nebyl asi důvod, proč do ní zahrnovat další objekty, které jsou sice historické, ale nepatří se do toho historického jádra. Městská památková zóna je do toho historické jádro, to zahrnuje náměstí, zámek a park, zahrnuje Malou ulici, částečně náměstí Svobody a částečně Smetanovy sady směrem k náměstí. Ta hranice památkové zóny končí tady tou uličkou Pánku, to je od Kína, a zde náměstí Svobody, částečně se dotýká i bývalé židovské čtvrti a přechází prostě na ulici k Palackého a se vrací nazpět. Kdyby město chtělo rozšiřovat o městskou památkovou zónu o další místa, já to můžu tam, že natočíme to odpovědět, jakým způsobem by to bylo, ale určitě by to byla komplikace administrativní především. Já k tomu rozumím. Pak mě teda zajímá znovu tím Smetanovým sadům, proč je tam vlastně jenom část těch Smetanových sadů, nebo proč tam jsou vůbec zahrnuty vlastně Smetanovy sady. Proč ta městská památková zóna není například zúžena vlastně jenom vlastně na hranici jako náměstí a ulici Palackého? Městská památková zóna zahrnuje objekty i z jejich zázemí, to znamená například zahradami. To se týká domů, které jsou na náměstí a zahrady vedou do Smetanových sadů. Jistě bych tam šel zahrnovat obě školy, ale myslím, že jsou takové objekty, které sami si úplně člověk cítí, že nějakou tu péči a údržbu potřebují, navíc vyzvanými a okna nebo všechno, tak všechno se bude tvrdě řešit s památkáři, což je trošku komplikace. To, že tam třeba není ulice Hankeho, která by si to možná taky zasloužila, ale už je mimo, židovský hřbitov taky leží mimo městskou památkovou zónu. Na jednu stranu je to možná z hlediska ochrany památek možná nedostatek, na druhou stranu ti vítají mnohem větší volnost, ty opravovat a představovat aspoň trochu podle svých představ. Takže je to určitě, jako když se do něčeho takového dosáhne, tak to má dvě strany. Samozřejmě ochranu památek, ale taky problém s údržbou těch objektů a s opravami. Tady může například Jana Slovenčíková říct, co to znamená mít památkově chráněný rodinný dům. Takže není to jednoduché. Děkuju. Pan magistr Macháler. Vážení kolegové, nechci znovu opakovat informace uvedené panem starostou z důvodové zprávy. Jsem rád, že dokument byl předložen znovu, protože jeho odložení ohrozilo, doufejme, že zcela znemožnilo čerpání financí z dotačních titulů Ministerstva kultury pro letošní rok. Důvody podle nás pro odložení nebyly takové váhy, aby se ten celý materiál neschválil. Jsem rád, že moji kolegové hlasovali proti odložení návrhu. Předkládaném programu regenerace chci vyzvednout jako předseda komise památkové péče několik faktů. Za prvé, aktualizace programu regenerace byla pro loňský rok hlavní prací komise památkové péče a letopisectví. Členové na ní pracovali od léta a definitivní verzi přijali v říjnu 2015, takže dle nás to bylo přijaté včas a ještě tam mohli se zapracovat některé připomínky. Za druhé, programu bylo nutné některé údaje aktualizovat, museli jsme bohužel z kapitoly 4 odstranit dům číslo popisné 180 na náměstí svaté Anny, bývalý bratrský sbor a školu, nejstarší dům v Holešově, takzvaný Krotílů. Byl v památkově cenné a bohužel málo odborně prozkoumané jádro, protože se to nestihlo.
bylo novým majitelem při přestavbě na Brudný dům zcela zničeno. A tento případ se pro mnoho členů komise stal odstrašujícím příkladem, protože na komisi se mnohokrát setkávali s obavou, aby k takovým událostem již nikdy nedocházelo. Problémem regenerace k účelovému vytváření havarijních stavů objektů nebo jejich bourání nikdy zcela nezabráníme, ale je to krok a jasné vyjádření vůle města, že si cení svého památkového fondu a jakým směrem se chce ubírat. Přibyla kapitola 5, to jsou vytipované objekty, které nejsou kulturními památkami, jsou situované mimo městskou památkovou zónu města Holešov, ale je to vhodná podpora pro vedení oprav, udržovací práce či jinak vhodné úpravy. Komise zde navrhla takové objekty, které jsou pro tvář města, jeho architekturu a místní historii významné, ale nemají statut kulturní památky. Myslím, že jsou tam i obě školy. Komise podle doporučení Ministerstva kultury vyplnila program o pravidelné kulturní aktivity pořádané ve městě, které kvalitně a na úrovni rozvíjí hodnotu památných objektů, do kterých se konají, dávají jim jakousi přidanou hodnotu. Například Festival židovské kultury Hamakom, Škola barokní hudby, Festival muzika, Držinky, Dny města a další. Protože památková ochrana objektů úzce souvisí taky s rozvojem turistického a cestovního ruchu, komise zde navrhla i kapitolu pro kulturnictví a obecně tvorbu expozic v nejvýznamnějších památkových objektech. Obnovu by si dle nás zasloužila expozice Věci na koze, drobné úpravy, zejména konzervační práce by se měly uskutečnit v malém muzeu Kovářství a v letošním roce by měl vzniknout pamětní sídní svaté Jana Alexandra o archůři filiálního kostela svaté Anny. Takže děkuji. Školy to fundovaná informace předsedy památkové komise města. Prosím paní magistra Zámerová. Dobré odpoledne, kolegyně a kolegové. Já určitě nebudu mít tak fundované dotazy, nicméně dovolím se zeptat na dvě věci. Podrobně jsem si ten materiál pročetla a chtěla bych se zeptat v kapitole pravidelné kulturní aktivity se píše, kapitole 1 se píše v roce 2015 byl zpracován program na roky 2016-2020 a dočetla jsem se a opravdu mě prosím, jestli jsem to nesprávně pochopila, že byly zpracovány pravidla regulativy pro využití zámecké zahrady do účely pro pořádání kulturních a společenských akcí. Tak se ptám, pane starostu, jestli ta pravidla jsou zpracována, pokud ano, kde je možné dohledat. A pak mám druhý dotaz, když jsem si pročítala výčet těch zásahů a úkolů, jak se město Holešov chce starat o své památky, tak se chci zeptat u zámku a zámecké zahrady se nikde nenašla péči o jeho oplocení. Plot mi tam chybí, nebo tam nepatří. Tak prvnímu dotazu, tady ta pravidla jsme si řekli na minulém zastupitelstvu, že to budeme řešit, a před minulém to budeme řešit na zastupitelstvu začátkem letošního roku. Takže to platí, máme to připraveno, na její přípravě dělala jak oddělení životního prostředí, tak památkové péče, už jsme to projednávali ve vedení města, dala se to dohromady, bude nám to předloženo v nejbližší době tak, aby se to mohla tu sezónu nastavit. Takže toto splňujeme, to jsme řekli. A co se týká zámecké zahrady de facto, řekli jsme si, že vlastně moc poslat zahradu nebudeme, ale část potom se určitě musí opravovat, ale ten podle je váš historický, takže není potřeba jej zahrnovat do nějaké striktní péče podle památkové ochrany, což by si zase mohli zkomplikovat život. Děkuji za vysvětlení. Já se teda vrátím zpátky ještě k tomu oplocení, protože v tom materiále, který je skutečně jako velmi obsáhlý, se to oplocení skutečně jako nevyskytuje, tak jak říkala kolegyně Sámerová. Nicméně, víte sami dobře to, že bloky v některých místech podle mého soudu havarijním stavu, speciálně na těch autobusových zastávek nebo autobusové zastávky v zámku,
Protože když byl třeba letos novoroční ohňostroj, tak víte, že když teda potom lidé odcházeli z zahrady, tak šli v podstatě vlastně na divoko všemi možnými směry a ta plotová zítka dostala si myslím jako dost zabrat, včetně toho plotu, který se vlastně v této části, kde je teda v této části jako branda a pak je otázka v případě, že chceme řešit opravdu zásadním způsobem regeneraci zámecké zahrady, zejména vlastně tu jeho francouzskou část, vlastně ten parket, který je jako přilehlý k zámecké zahradě, pak si myslím, že bychom měli zamezit vlastně i tomu svévolnému vytváření vlastně těchto nežádoucích chodníků okolo toho červeného dubu nebo javoného, co to za strom, protože vlastně takto nám ti lidé vlastně chodí právě vlastně přes ten zámecký park a vytváří vlastně cesty, chodníčky, o kterých se domnívám, že takové máme zájem vlastně, které vznikají. Takže to je první věc. A pak druhá věc, když jsem ten materiál studoval, tam na straně 11, a cituji, mě zaujala část textu, a sice platí na využívání unikátního zámeckého areálu pro popkulturní mainstreamové akce často pokleslé úrovně, které se také vyskytují, musí být regulovány a minimálně omezovány striktně stanovenými pravidly, tak, aby nedošlo k devastaci a znehodnocení této památky z věcného a duchovního hlediska. A já se ptám, kdo bude rozhodovat o tom, jestli tyto akce jsou pokleslé úrovně. Bude to my, bude to ministra, kdo to bude rozhodovat. Děkuji. K našemu odhadu právě k tomu by měly sloužit uvedená pravidla na využívání zámecké zahrady. To, že některé akce tam byly dost svévolně pořádány bez jakékoliv regulace, je pravda. To jsme viděli na některých akcích, z toho důvodu potřeba mít nějakou regulaci. A jestli tam je uvedeno pokleslé, těžko říct, co je pokleslé, ne to, ale myslím, že nebudeme řešit, co je pokleslé, ale ne. Spíš by mělo být prioritní to, co jakým způsobem ta zámecká zahrada bude využívána. A k tomu by měli sloužit pravidla. Na tom se bezesporu shodneme, protože vlastně řešíme to vlastně už od podzimu loňského roku, že je potřeba skutečně stanovit jasná pravidla, jak zámek a zámecká zahrada vlastně budou využívány, protože všichni se zřejmě tak shodneme na tom, že Holešovský zámek není podle mého soudu standardní zámek s mobiliářem, kde probíhají vlastně pouze nějaké vlastně ty prohlídkové okruhy, protože všichni dobře víme to, že od roku 2009, kdy byl zámek znovu otevřen, tak se do města vrátil sladký kulturní a společenský život a bez zejméného města se prostě rázem z toho města, vlastně, které je skutečně prostě známé nejenom které prostě v regionu, ale vlastně určitě po celou republiku. Takže jasná pravidla, ano, prostě to je potřeba se stanovit, ale měli bychom si skutečně říct i to prostě, které akce tam se budou nebo nebudou. Protože akce typu novoročního ohňostroje jsou velmi populární a sídlí se sem skutečně vlastně občané z širokého okolí. A pak je potřeba si říct, prostě jestli toto má být například, ta zábava té pokleslé úrovni, což si myslím, že nikdo z nás prostě tak prostě nevnímá. Takže z tohoto důvodu je skutečně vlastně potřeba se stanovit prostě jasná pravidla, prostě jak bude zahrada a zámek taky prostě využívá. To určitě, já si myslím, že nikdo neřekl, že třeba možná je pokleslá úroveň, nikdo ani neřešil, že by tam mohlo dostat do zámecké zahradě, nebyl to vůbec nepadlo, spíše tam jde o některé akce, já nevím, když se díky nějaké přehlídce vrtelů, nějakého velkého řetězce potravinového stavu zámecké zahrady, parkoviště a podobné věci tohoto typu by těto by se bylo samozřejmě zamezit. Podobně jako když tam bude, já nevím, nějak zajímavé, když tam bude třeba guláš, tak už je taky prostě jasná pravidla, a já bych tam každý si jezdil jak chtěl, takže o to ne, tady jedno slovíčko neřešme, jestli tam pokleslá nebo nepokleslá kultura. K tomu plotu. Nyní už je naceněna oprava brány z ulice Partizánská, tady se měla to nejdříve udělat.
tady tu branku k zastávce, ta tam byla de facto vynucena lidmi, několikrát, to nemůže dovolit pan starosta Svoboda nebo Jana, že se snažili zavřít několikrát, vždycky někdo vylomil prostě a věroval tam, nebo měla díru vedle. Takže z toho důvodu jsme se domluvili s životním prostředím, že se nechá teda otevřená a nechá se ta jedna cestička vyšlapaná. Něco podobného potom dál v zahradě směrem tomu cyklostezce a dolů k rybníčku. Tam taky v jednom průseku je vyšlapaná cesta. A nějak to našli předtím, třeba ty průseky byly jasné, dokonce určené pro nějaký pohyb zvěře a střelců, takže Pak by to mělo znamenat, že vlastně pokud ta branka tam zůstane, tak aby byla oficiální a vlastně aby teda potom lidé jako nemuseli přeskakovat do plotovou zítku. A branka je oficiální. Jasně a znovu opakuju, pokud je teda oficiální, pak by se mělo nějak naložit s tou plotovou zítkou, s tou podezdívkou. Tohle udělat nějaký schodek nebo něco. Ano, to je vlastně jako průchod, to je oficiální. Jo, dobře, děkuji. Pane Žiemka, vám technická. Já bych jenom rád řekl vlastně naše stanovisko, proč jsme byli proti odložení toho materiálu. My jsme byli jedni z těch, kteří jsme navrhli regulaci v zahradě, že je potřeba nastavit pravidla. Tyto pravidla jsme se dohodli, že budou nastavena v únoru. A protože tento materiál považuji z tohoto hlediska nekonfliktní, protože sice je zde několik doporučujících stanovisek, ale nejsou to konkrétní omezení, tak já bych doporučoval omezit dnešní diskuzi k tomu, abychom přijali tady tato pravidla jenom z hlediska toho, že potřebujeme získat peníze z Ministerstva kultury a všechny naše připomínky si pečlivě připravili do toho dalšího jednání a tam se pokusit prostě prosadit tak, aby výsledek byl ku prospěchu všech občanů. Děkuji. Přesto jsou přihlášení ještě do zastupitele paní Šalderová. Víte, co jsem minule říkala, že mám radši se hlásit technicky. Tím pádem bych řekla bohužel, teda bohu dík, to, co tady řekl pan Karha. Úplně přesně jste mě vzal z úst to, co jsem chtěla říct. Že materiál, který byl minule připraven, je škoda, že jsme ho neschválili, protože nuance, které se tam vyskytly, kdyby tady zazněly, mohli jsme si je na místě vyříkat. První věc, o těch pravidlech jsme si tady jasně stanovili, že se budou dělat do určité doby. Pan starosta mě potvrdí, že z kontrolního výboru už dvakrát jsem za ním byla, v jaké je to poloze, jak jedná rada, je to tak. Zaslechli jsme tady z jeho úst, kdo je pověřený tím, aby tato další pravidla, teda tato pravidla se připravovala, mluvilo se o tom i na strategickém výboru. Ještě jednu poznámku si neodpustím, když se dívám na uplakanou paní asistentku. Myslím si, že jsme jenom lidé a to, že se z tohoto zasedání stalo mimořádné, tak opravdu to bylo o tom, že to byla nutnost kvůli dotací. Jinak jsme jednali k územnímu plánu. Takže myslím si, že chybička se vloudila, že jsme schopni někdy i zareagovat ve smyslu, že teda budíš odpuštěno a pojďme dál. A nedělejme z toho záležitost, že teda případně budou padat hlavy a něco všechno. Doufám, že tak to myšleno nebylo. Prostě chyba se stala, každému se z nás stane, když se nám to stane, mrzí nás to, nespíme kvůli tomu, ale tohle to teď pro tuto chvíli si myslím, že už bychom mohli dát a nepověřovat tím, aby prostě padaly hlavy. Děkuji. Dobře, děkuji. No, já bych chtěl poděkovat panu Tomšu, že ten mi trošku promluvil taky ze srdce, protože si myslím, že ten materiál v té straně 14/11 skutečně píše o tom, jaká je která zábava. Já si myslím, že ta návštěvnost, která svědčí o návštěvnosti některých kulturních podniků, svědčí o tom, že je hodně navštěvovaná a lidé ji mají rádi. Takže nevím, co si o tom mám myslet. Já jsem tolerantní ke všem způsobům kultury a sportu. Jo, takže skutečně nevím. Mně se ta věta tam taky nelíbí a proto se budu proti tomuto materiálu dále se mi nelíbí na straně
tuším 18 nebo 19, že máme schvalovat materiálu, opravu a údržbu našich, dá se říct, trojzubce. Ano, je to velice nutné. Já se právě památkové komise a předsedy ptám, kdo zadal tu první etapu regenerace zámeckého parku s tím, že uděláme tam nějakou komunikaci podle Green projektu, který byl realizátor toho projektu, se na tuto komunikaci nesmí vědět více jak 3,5 tunama. Ano. Bohužel, jestliže budeme dělat opravu trojzubce, ano, tak ta technika na to bude muset vědět. A občané nás asi trošku přizabijou nejlepším a řeknou, to naše zastupitelstvo nevím, jaký je, když nám tady zakazují a omezují ježdění na kolách, ano, aby kola vedly vedle sebe a pak tam jedou technikou, i když to může být třeba, dejme tomu maličká technika, budeme to odvážet multikanama, ano, což zase prodraží ten projekt, protože se něčeho je to naloží na velký auto a velkým bagrem a něco malým trafáčkem. To je můj ekonomický pohled, že jsme prakticky v této etapě ty peníze šli do luftu. Tak dobře, paní magistra Solenčíková. Pěkné odpoledne, dámy a pánové, já bych za výbor program regenerace městské památkové zóny a podpory památek na Mašově podpořila. Myslím si, že je to program, který je velmi podrobně zpracovaný a souhlasím s panem inženýrem Karhanem a s paní Ludmilou Štauderovou, aby jsme tento program odsouhlasili a dodatečně vrátili se k tomu pravidlům v zahradě, které jsme si domluvili. Děkuji. Děkuji. Máte prosím ještě člen zastupitelstva k bodu nějakou připomínku nebo chcete něco zeptat? Ne. Prosím, přítomní občané. No. Moment, ještě Dobrý den. Pardon, ještě chvíličku, pan Machalek se přihlásil. Jenom chvíličku. Pardon, tak jenom je to, když jsem to tady to nechodil, asi vlastně vyzván, abych se k tomu jako předseda památkové komise nějak vyjádřil, tak co se týká toho povrchu, toho matu, tak ten byl, pokud vím, pokud jsem byl informován, schvalován už při vlastně samotné koupě, nebo brzy poté, co byla zámecká zahrada zakoupena městem. Z hlediska památkové ochrany tam jediný povrch než mat nepřichází v úvahu, ten má své charakteristiky, jsou dány jeho omezeními a pokud jsem četl v moderních metodikách památkové péče, vždycky je tam ta nosnost tímto způsobem nějak limitována. Je to kvalitně odvedená práce a že se to nějak bude. Já jsem to právě několikrát prošel, nemyslím si, že by to nemělo těžší auto. Samozřejmě se nesmí nikdo dělat nějaký osmičky, vytáčet se a podobné věci dělat. Prostě musí se k tomu té zahradě a ke všemu chovat trochu slušně. Tak, prosím. Pan Bílek. Dobrý den. Jmenuji se Josef Bílek a jsem jednatel občanského sdružení Klid pro město. Byl jsem sem vyslán. Omlouvám se, protože bylo mi sděleno, že se tu bude dneska zpracovávat nějaká zahrada, prostě jo, a využití zahrady, ale přesto všechno lidi jsou tady, tak bych rád k tomu řekl pár slov, protože třeba se příště k tomu nedostal. Naše občanské sdružení je spojeno s občanů Střelnice, Holajka, Zámecka, máme 9členný výbor a to na základě toho, když jdu do historie, že prostě ta absolutně nesmírná hlučnost těch produkcí, které tam byly, ať to byly soukromé, nebo nějaké firemní, nebo kterékoliv jiné, způsobily to, že i do 3 do půl čtvrté minulosti se tam prostě nedalo žít. Ano. Bylo to vyvracema praskejna domy, ano. Byly to akce, které byly naprosto neslučitelné a když si připustil to, že tam zbývá spousta mladých lidí, kteří dělají turnus baronce a musí ráno stávat až v sobotu, až v neděli a přijedou odpolední a nevyspí se, musí makat, je to složitý.
nebo když tam mají lidé, vnuky, nebo respektive děti a nemůžou je uspat. Toto jsme řešili v minulosti s panem starostou, prakticky až, a to podotýkám, když tady mám ty doklady a dokumenty všechny, až prakticky nakonec roku 2015, ano, jsme se dopracovali do toho, že jsme museli skutečně podat stížnost pro porušení zákona 258, že město porušuje tento zákon, paragraf 32, a to prováděcí předpisem vlády 148, kde jsou přesně určeny decibely nočního klidu. Na jedné straně třeba městská policie řídí tam nějaké ty prostě problémy s těma hlučnostma různých podniků a lokálů, na druhé straně jsme se do určité doby nevyspali. Toto trvá, prosím vás, už 6 let. Nejstřížnější, který bylo, a to byl pan doktor Janálík, když byl starosta, ten nás vyslechl, zadal to vám, pane starosto, jako místo starostovi, neudělalo se nic. Naprosto nic. První jsme začali slovama, pak jsme začali telefonátama a nakonec poslední variantu jsme zvolili, že na každou produkci nás šlo 2 nebo 3 občané a prosili jsme pořadatele, jestli by to nešlo nějakým způsobem stlumit. Byli jsme odkázáni bodyguardama do prostoru, kdy prostě se s náma zacházelo. Ani městská policie proto nic neudělala, aby dokázala tady obhájit tento zákon. Je pravda, že to nebylo změřené. Požádali jsme hygienickou stanici, aby provedla měření, máme to zaregistrovaný, ano, a chceme, proč o tom mluvit. Proto, až se bude zpracovávat nový program pro využití zahrady, budeme trvat, pokud tento zákon bude, ano, platný, včetně prováděcích předpisů a decibelů, budeme trvat na tom, že ten noční klid bude zachován. Ano, to znamená, i za cenu to, že máme kontakty s hygienickou krajskou stanicí, bude měření, bude třeba i podaná žaloba, třeba k komukoliv, ale my budeme trvat na tom, aby ten klid tam byl. No, je to jednoduchý a prostý. Vrátím se zpátky do minulosti. Pán starosta Janálík bývalý, ano, dělal pro to všecko. Nebylo se do dneška, když jsme požádali při každé produkci, když nám bylo sděleno, pořadatele, město to povolilo, ano, nikdy nám nebyla předložena žádná povolovací souhlas, žádná smlouva, to přece nejsou tajné dokumenty. A pan magistr Chmelík, ano, se k nám choval tak, že nám slíbil hory doly, ano, a nikdy, proto neudělal nikdy nic. Až, a teď musím pochválit taky pana starostu, až tady na základě této stížnosti s prováděcím předpisem a zákonama pan starosta to zastavil regatou, která končila 10 hodin, pak tam byla ta mimořádná věc s tím nějakým tím souborem, jak se to jmenovalo, myslím... A tím to končilo všechno. Ano, takže tím to končilo. Prosím vás, nejsou tady jako kritik, jsou tady jako člověk, vyslaný tímto sdružením, 9členným podepsaným výborem, máme svoje stanovy, ve kterých jsou jenom 2 body. Klid pro těchto produkcích po 22. hodině a druhá je tam drobnost, taková maličkost, a to je klid, aby byl zachován i z tenisového klubu, protože tam byly taky nějaké. Ale toto je vyřešený tenisový klub, ti to přijali jako skutečnost a trvali jsme na osobní domluvě a dohodě. Nebylo to možné. Tak nám právníci poradili, aby jsme uvedli písemnou agendu, aby každá stížnost byla vedena ne telefonem, ne chozením tam, nevolání státní anebo městskou policii, ale vedlo se to písemně. Proto, prosím vás, protože tady nepůjdeme, jo? Nebudu tady chodit na každé zastupitelstvo. Proto vás žádáme a prosíme, jsme pro jednání, ano, ale ne v hospodě, jak si představoval pan starosta, pojďme sejdeme se v hospodě, nebo to ne, v žádném případě. Prostě jsme proto, aby nemusíme jednat. Za náma stojí zákon. Ano, to znamená, že pokud nebude porušen zákon, ano, pak bude všechno na prostém pořádku. Kultura tam může být prakticky do těch 10 hodin jakákoliv. Ano. A to, že skutečně na tom budeme trvat, věřte tomu, byli jsme strašně rádi, aby jsme tady do vašeho budoucího jednání toto zakotvili. Požádal jsem některé zastupitele, protože jsem věděl, že dneska je to mimořádné zasedání, ano, někteří mi odmítli. Já je chápu. Nechtěli se dostat do konfliktu takové problematické věci. Někteří byli pro, někteří z vás to přijali jako skutečnost a je schopen nám pomoct. Ale pravda je taková,
že to tak bude prostě fungovat. Ano? Není to žádný ultimátum, všichni jsme pro kulturu, ano, ale ne proto, aby nám padaly hrnky z regálu, ano, aby nám praskali domy, tam na 6 domech můžete se přesvědčit popraskaný. Jsou to staré domy, já to chápu, ano, jsou to z 22. roku. A ti občané, a takový to, oni důchodci to jara vychladnou, jak jsem se dověděl od některých, protože jsou bývalý zaměstnanec, tak něco tady ještě jsem tam brnul. Tam není žádný důchodce, tam jsou důchodce jenom já. A já, když mě někdo pověří něco, tak to prostě udělám. A navíc to dělám taky ve vlastním zájmu. Zájmu mé rodiny, mých vnuků a všech ostatních lidí. Není to, nebudeme se pisovat petice, nebudeme dělat nějaké extravagance, ano? Prostě se budeme jenom držet zákona. To je všechno. Děkuji vám za pozornost, omlouvám se, že jsem vás trochu změnil na moment, jo, tady to, ale kdybyste rádi, až budete projednávat, abyste toto vzali. Pan Karna nám převzal, ano, toto jednání, tady tyto věci, bude to připomínat, aby se na to nezapomnělo, až budete projednávat tady ten soubor opatření, které bude řešit ten zámek. Byly by tam ještě další, ale nebudu vás zatěžovat, protože čas letí, jo, byly by tam ještě problémy s padajícíma stromama a tak dále, ale to se vyřeší postupem doby s úředníkama, respektive se starostou nebo s radou, protože s těma úředníkama spokojení nejsme. Jo? Děkujeme moc krát. Děkuji panu Žilkovi, jenom řekl pár věcí tady k tomu vystoupení. Věděli jsme, že ten problém tam je, bohužel tady ty akce, které vy jste jmenoval, které byly nejvíc problematické, byly 3 akci. Jednou jsem tady řekl, kdy kapela tam má dodrženo půlčtaté a byla to akce města, pořád to někdo jiný. Pak tam byla soukromá akce, která dopadla úplně stejně. A třetí byla akce na Střelnici, což dělal pan Zdeněk Grigera. To byly 3 nejvíc problémové věci, které město nebylo schopno uhlídat. A potom, jestli vám dobře víte, si půjčili Hluchoměr, měřili jsme to právě při té poslední akci, jsme to chtěli měřit, máme spoustu měření jak na Střelnici, tak na Partizánské ulici a víme, jak to té zahrady vypadá. Takže právě z tohoto vycházíme i při tom návrhu zpracování těch pravidel. A ještě k té hospodě, pane Vilku, vy jste, já jsem říkal, tak se sejdeme někde, přijďte. A vy jste měl argumentovat tím, že tam jsou lidi, kteří jdou do práce, že nemají čas přijít. Já jsem vám řekl, tak se klidně můžeme sejít na zahrádce na Holejce. Takže tak to bylo. Takže klidně přijdu za vámi i večer. To jsem vám řekl. Takže nebyla tam žádná hospoda, takhle řečeno, bylo to tímto způsobem řečeno, i vy jste mi řekl, že to bude problém a my se za mnou přišli. Pane starosto, když jste teda u toho, tak vám řeknu, to vaše měření, já jsem neviděl, já jsem měřil certifikovaným hluchoměrem, které mi dala armáda, protože jsem správce vojenské střelnice, které musím dodržovat na střelnici, ano, čili opravdovým hluchoměrem. Městská policie mi ani neukázala, neznám parametry a v dalším čísle zpravodaj jsem se dověděl, že nebyly překročeny limity nějak vážně, ale byly. Ano, čili toto slouží k tomu, abyste manipuloval s lidmi. A to mě vadí, protože fakt je vadí. Nějaká manipulace tam šlo o to, aby finance, které byly nasmlouvané, aby proběhaly, jak to končilo. Končilo to v tom červnu a už tam potom zároveň nic nebylo. Prostě nešlo rušit akce, který si někdo někde domluvil s někým a někdo mu to povolil, respektive správce areálu zámeckého. Tak nešlo ty akce zrušit. Prosím vás, a o tom se nám říkal. Ještě se zeptám, poslední otázku dám. Pan magistr Chmelník, když vystavuje smlouvy s těmato muzikantama, proč tam není uvedený čas začátku a konce, pokud ta smlouva vůbec existuje? Protože pravda je taková, že jsme se nikdy nedověděli, jestli je to smlouva, jak vypadá ta smlouva, jaký jsou tam parametry. Údajně prý je to tajný, ale já si myslím, že to zase tak tajný není. No, to znamená, že kdyby my jsme přišli, kdybyste přišli slušně, za pořadatelem, kdyby řekl, město nám to povolilo, nebo starosta tu sedí a máme to povolené. Ano, to byly prostě dedukce tady těch bodyguardů nebo těch pořadatelů. Nebudeme to rozebírat, je to za náma. V poslední části tohoto jste se zachoval velmi dobře, to vás musím pochválit. Zarazil jste to, ano, víceméně. Dělal se všechno proto, aby se to neopakovalo a nejsou tady proto, aby někoho káral, nebo aby tady někoho, ale aby do budoucna. Zažili to, já jsem tam 48 let.
A toto je posledních 6 let, ano. Ostatní, já vím, že tam byla pauza, paní Dohnalové, to byl klid, po pěšině, tam se nic nedělo, jo, myslím z těch ručních věcí, ale i předtím, já pamatuju, že když tam byly nějaké produkce, skončily 10 hodin, respektive nebyly tak hluční, byly to nějaké věci a na jedenkrát se objevil fenomén rockové hudby, třeba u Severa. Takže nejsou zase neobjektivní, musím vás pochválit, skutečně jste se choval tak, jak jsme skutečně si přáli, ano, a do budoucna bude tady sestávat nějaký plán tady těchto kultur a těchto nejsme proti kultuře. Ale rozhodně není to nic příjemného, když vám při zavřených oknech 30 stupňových vedrech duní barák a když vy přijedete z venku a máte tam na regálech 3 telefony a najdete rozbitý na zemi. Věřte tomu, není to nic příjemného. Takže to je jenom tak celkově. Omlouvám se. Já se říkám, omlouvám se, není to k tématu vašemu. Já si můžu představit, že to bude téma a jsem rád, že jste mě vyslechli a budu rád, když to dáte do nějakého takového soustavy plánování do budoucna. Děkuji vám moc rád. Ještě vydržte. Prosím? Ještě vydržte, pane Bílek. Dobře. Pan Žilko, technická. Já jenom jednu drobnou poznámku k tomu zmiňovanému hlukoměru. Ten hlukoměr zapůjčila městu naše společnost a hlukoměr je certifikován ve státní zkušebně, protože v rámci činnosti, kterou provádíme, musíme mít jako společnost certifikovaný hlukoměr, hlukoměr. Takže vlastně nebyl to nějaký použový hlukoměr, prostě je to profesionální zařízení. Jenom to jinak se to. Děkuji. Pane Tomšu, já nezpochybnuju vaši přístup. Já nezpochybnuju jednání policie, která tam byla s místostarostou a proč? Já jsem jim ukázal, jaké hodnoty jsem naměřil. Mohli to udělat i oni, neudělali. Nevneslo to jakousi důvěru do toho měření. To je celý. Nezpochybnuju váš přístroj. Je spousta certifikovaných. Dobře, pan technický, pan Zanegobil. No, pane Bílek, proto jsem chtěl, abyste tu zůstal. Víte, že bydlím kousek od Sávku, že? Určitě tam máme asi taky zábavy a bývají tak do 4 hodin, že ta mládež se naučila začínat chodit na zábavy až kolem 11. hodiny. Co máme říkat my? Když chodím každý víkend, normálně nespíme s Naďou, do 5 hodin se točí auta před barákem naší. Jo? Přesto taky jsem býval mladý, přesto to toleruju, nestěžuju si. Ano? Když mi to vadí, ale řeknu si, taky jsem byl mladý. A ještě k tomu zákonu. Ano, říkáte správně zákon. Jediný, kdo může ze zákona měřit hlučnost, je hygiena. Ano, to se vybil, no. To se Takže skutečně požádejme hygienu a to změří. Sice to bude stát nějakou korunu, že oni to zadarmo nedělají, ale tam to bude daný jasně. A nemusíme se přehádovat, jestli certifikovaný, necertifikovaný. Děkuji. Pane Robin, před odchodem vám něco řeknu. Je to prosté a jednoduché. Toto, co tady bylo provedeno, je mi známo, že to bylo orientační, že to bylo spíš vstřícné jednání, domluva první s organizátorem, potom domluva s tím pak starostou a tak. A poslední štace je, když my si zavoláme občanské sdružení hygienu a my si to necháme změřit, ale ne tak, jak pan starosta, ano, že poslední akci uděláme a ono to bylo skutečně potichší, že už to nebylo v tom relaci, tak prostě uděláme to, zkusíme to, bude krával, zazvoníme, zaplatíme a budeme to řešit ze zákona. Omlouvám se na shledanou. Aha, to někdo jiný. Já jsem se tentokrát nehlásil schválně technickou. Je tu vidět na tom problému, co tu předestřel pan Bílek, že to skutečně bude hodně velký oříšek a právě proto si to všichni dobře promysleme, připravme se dobře na to únorové jednání a dneska to směřujeme k nějakému závěru. Děkuji. Tak, už nebudu otevírat žádnou diskuzi, končíme diskuzi, když dovolíte, a přenesu návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Holešova schválilo předložený program regenerace městské památkové zóny a podpory památek v Holešově, platný pro období let 2016-2020, a to od 1. ledna
2016 a ukládá panu inženýru Karlovi Bartoškovi o schválení schváleného programu regenerace na Ministerstvo kultury, Národní památkový ústav Kroměříží a Krajský úřad Zlínského kraje. Prosím, hlasujme. Nyní už je na 21 a přišla tam doktorka Dobravčíková, ještě nově. Já bych, že dávno, ale říkám, že nás bylo 19, takže na 20, pro 17, proti 1, 3 hlasovali, usnesení bylo schváleno. Podle platných volí zastupitelstva následuje diskuze členů zastupitelstva, prosím se přihlásit. Ne, nikoho. Já tam. Ano, ještě nám skočilo. Já se zeptám bez mikrofonu, podle zápisu z rady, kdo byl vybrán jako vedoucí odboru školství, kultury? Vedoucí odboru školství a kultury byl vybrán pan magistr Petr Chlátal. Děkuji. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Vážení kolegové? Ne. Prosím, návrhovou komisi už. Dobře, tak prosím pana Igora Lišku, občanů. Asi tady kdo není, že by se chtěl něco zeptat. To mě lidi radil. Nikdo. Tak, prosím, pan Igor Liška. Velmi jednoduché. Jediný bod, ten byl schválen, takže... Tak, děkuji předsedovi návrhové komise, děkuji vám všem za střícnost a za to, že jsme mohli absolvovat na tento programu a schválit ho, protože pro město několika důvodů důležitý. Nyní si dovolím ukončit oficiální jednání s tím, že za 5 minut a půl začneme se zabývat územním plánem. Máte slovo. Thank you.